Když jsme přednedávnem s Bublou začali natáčet Five Nights at Freddy's, tak jsem si říkal, ty kráso, jo, asi to bude mít úspěch. Ale že to mělo takovejhle úspěch, to jsem fakt jako totálně nečekal. A to samý si teďko říkám přesně u týhletý hry. Friday Night Funkin'. Přesně tohle je název týhletý hry, která teďko na podzim proletěla úplně kompletně internetem a všichni z toho byli úplně totálně uvytržení. A tehdy, když to vyšlo, tak jsem si jim říkal, hej, WTF, díky, to je nějaká další rytmická hra. No já jsem se teďko na to tak jako kouknu a nakonec jsem si říkal, ty kráso, hele, to by nemuselo být vůbec špatný natočit. A právě proto jsme dneska tady, máme tady lidi první videjko z Friday Night Funkin'. Pro ty z vás, co jsou úplně totálně nepolíbený touto hrou, tak je to fakt jen rytmická hra, kde máte prostě za úkol dávat do rytmu prostě určitý tlačítka. Konkrétně jde jenom o VASD nebo prostě šipky nahoru dolů doprava doleva. A to je všechno, jenom se musíte strefovat, ale jaký to má grafický art style, to fakt vypadá fakt hezky. My se na to dneska společně podíváme, má to i zároveň svůj vlastní story mod, takže se nedivím, že takhle ty lidi z toho dělají x počet nějakých sérií a uvidíme, jaký to bude, jestli nás to bude bavit nebo ne. Hlavně, jestli budete mít o to zájem i vy. Takže pokud máte lidi zájem, abych z této hry udělal nějakou minisérii, nahoďte tam ten like, napište mi do komentářů, jestli opravdu chcete fakt jako úplně totálně šílenou sérii z této hry. A jo, já se do toho směle jdu teďko dostat. Takže jdeme se do toho varnout lidi a jo, samozřejmě, byl by docela i fajn, kdybyste mi třeba hodili follow na Instagramu. Jo, velmi bych to ocenil. Byl bych za to velmi rád. Nic, nebudu to řešit, ale dávám enter to begin a pojďme se vrhnout teda do menu. Takhle vypadá klasický menu, máte tady story mod, free play, Kickstarter to řešit nebudem. Ve story modu se na to můžeme instantně nějak jako podívat. Já si myslím, že hned na začátek by tady měl mít i nějaký teda tutoriál, protože koukám, že tady, wow, počkej, week 1, wow, počkej, kolik tady těch songů zakraje. Koukám, week 7, jo, a já, co jsem tak jako viděl, tak dokonce byly i potom i nějaký jako předělávky, že dokonce to bylo i jako z Five Nights at Freddy's a takhle, což bylo docela zajímavý. Nicméně, myslím, můžeme vždycky dát i jako i obtížnost na easy, normal, hard a to je všechno. Žádný jiný obtížnosti tu nejsou. Já bych to viděl na to, že pojďme si dát samozřejmě tutoriál na začátek, aby jsme celkově věděli, jak se tahle ta hra úplně totálně jako nějak ovládá. Dáme si to samozřejmě na normál, protože nebudu žádný, co prostě nic neumí, co se týče rytmických her. Přece jenom docela dost rytmických her už mám odehraných, takže já fakt doufám, že se mi to dneska podaří. Jenom by the way, musím se fakt přiznat, že občas, když jsem viděl to video z toho, když to někdo dával ten hard, kámo, to tam jelo je tak rychle, že jsem trošku jako fakt jako vůbec nepobíral. Yes, už jsme teda tady u toho, takže pojďme se o to vrhnout. Tohle je teda tutoriál, dole by the way vidíte i skóre a zároveň to, jak teda porážíme toho soupeře. Vždycky většinou nejdřív nám vždycky ten soupeř něco ukáže, co by jsme měli právě udělat. A tohle je prostě klasický tutoriál a... Kurde, já se to pokazuju, jo? To si děláš legraci, jdu blbý načasování, kámo, nebo co? To mě nesmí porazit. Zatím je dobrý. Zatím je to v pohodě, jo, dobrý, už si to dáváme, už to dáváme, musím se pomalu, ale jistě prostě do toho nějak vrhnout. Dobrý, zatím pohoda. Začíná se trošičku jako, jak to říct, stěžovat. Kurně, jak to, že ne? Dobrý, zatím v pohodě. Kurně, já to dávám blbě. Dobrý, zatím to ještě zvládám, jako trošku to začíná být docela krušný pro mě, na to, že to je na normál, ty vole, hned první, tak jako to je docela špatný, no. Má tutoriál, prostě špatný, hele, ale pojďme se o toho vrhnout, jo, já věřím tomu, že čím víc tuto hru budu hrát, tak tím víc mi to půjde. Já vím, že nepůjde, ale to je jedno, musíme to nějak zkusit. Ale tak v tom případě pojďme se podívat na week 1, protože tady máte vlastně ten story mod dělaný tím stylem, že vy si dáte nějaký určitý week a máte tam víc songů za sebou, což je docela zajímavý a máte tam i zároveň nějaký příběh. Takže dáme week 1, dám si to na normál, nebudu dávat žádný hardy, takže lidi, jo, pokud jste naštvení, že nedávám hard, tak jako je docela prd, ale tak jako, kámo, pro mě začátek. Zatím v pohodě. Dobrý, pohodička. Pěkně. No má, pohodička jako zatím. Nevím, jestli ten tutoriál byl takový prostě divný, nebo já nevím. Že jako já jdu proti nějakému démonovi, nebo co to sakra? Zatím to teda jako tak vypadá, já nevím. Pěkně. No má, teďko si říkám, že jsi to možná měl dát asi na hard. Protože, jako, tohle je fakt, kámo, úplně easy jak sviň. Kurňa, co jsem teďko podělal? On se začíná stěžovat.
Dobrý. Easy, kámo. A nebo už mě úplně vidím, že to začne úplně totálně stěžovat ještě až v těch dalších songách, nebo jak to teda bude. Zatím v pohodě. Špat, to je za songy, kámo, to je pe šílený. Možná se fakt dám potom zkusím na ten hard, hele. Kurňa, to jsem podělal, ale dobrý, hele, song máme za sebou, je to v pohodě, počkej, už mám pokračování. Aha. Ne, že ne, ty lidi, to už nezvládám. Kurňa, to vůbec nezvládám. To už začíná být docela krušný, kámo. Pojď. Dobrý, úplně v pohodě, co teď? Kurňa, to dávám dřív, než by to mělo být, hej, to je úplně hrozný. Kurňa! To jsem podělal úplně totálně. Ježma, to jsou... Super šílenosti, kámo. Dobrý. Dobrý, v pohodě, teď jsem to docela zase zvednul. Kámo, to je docela dlouhý. Kurňa, to jsem zase podělal. Kámo, nevím, prostě úplně šílený. Zvlášť, když se to úplně totálně musíte soustředit, protože to je šílený. Kurňa, to nedávám, jak to tam beatboxujou. Kurňa, a dobrý, dal jsem to, stále jsem v pohodě, tak jo, co dál, co bude? Runda se další songa, kámo, já jsem myslel, že tam budou nějaký ty příběhy, zatím teda jako žádný příběh tam jako není, jo, ale co jsem tak viděl, tak by tam nějaký příběh vždycky měl být, nevím, je to zvláštní, pojďme na to. To začíná trošku jako zrychlovat, jak koukám. Kámo, to začíná být hodně špatný. To je hodně špatný, jak se zrychluje. Dobrý. To jsem teďko zvládl. Že, to je úplně, hej. Zatím to vypadá jako fakt jako fajn rytmická hra, ale... Musíte být hodně obezřetný, protože... Když potom nedáváte chvilku pozor, tak je to hodně jako špatný. Ty, ale zatím dobrý. Vidíte dole, že ho zatím porážím, jo? I když se docela jako divím, že ho porážím, protože jako už jsem to teda... Kolikrát to zkazil, jo, ale úplně v pohodě, zatím. Zatím jsme na stejné úrovni. Kurňa! To se nepovedlo. Kurňa, ale no tak už. Dobrý. Hele, furt jsme v pohodě, jsme v polovině. To je konec? Já jsem, nevím proč jsem očekával, že tam fakt bude nějaký ten příběh, protože já se, co jsem to teda potom viděl, kámo? Tak dobrý, až teďko teprve jsem zjistil, že to, co jsem viděl tehdy, tak to byl mod. Wow, super. Ale to vůbec jako nevadí, pokud byste chtěli pokračování z téhletý hry, tak samozřejmě hoďte like, jako vždycky, ale dneska ještě se podíváme teda samozřejmě na druhý level, jo, dám si to teda taky na normál, protože nechci, abych to tady fakt jako úplně totálně jako tryhardil. Pokud byste chtěli, abych to někdy hrál třeba na hard, tak no. No, možná bych to někdy zkusil, ale už to úplně vidím, že prostě bych to úplně totálně nedával, takže radši si dám ten normál, takže pojďme se o to vrhnout, dáme si teda druhý level a uvidíme, co se bude dít. OK, už to takhle hned tady zaplo, takže pěkně. Nevím, proti komu teďko teda bojujeme, proti nějakým dvou týpkům s mikrofonem taky zároveň, takže jdem na to. Dobrý, zatím v pohodě. Zase zajímavá songa. Aha, ok, tak pěkně, už to takhle na začátek nedávám, jo? Ježiši Kriste. Aha, kámo, tak já to vůbec nedávám. Tak já se úplně vřídí, čiž tady já budu za chvilku mrtvej. Nečekal jsem, že takhle rychle chcípnu teda, to jsem fakt nečekal. Pojďme to zkusit ještě jednou na ten normál, jo? Já si věřím, že bych to možná mohl stihnout trošku, jo? Uvidíme, schválně. Jdeme na to.
Dobrý, jsem v pohodě. No, no, nic moc. Nic moc, ty krása, ježiš, tohle je šílený. Kurňa, já vždycky si to pletu, protože já nevím, proč mi přijde, že mám přehozený úplně tlačítka, jako tam, jak to tam takhle jsou. Kurňa. Já si úplně totálně pletu. Ne. OK, ta sonka, tak ta bude pro mě asi velký pain. Hele, vidíte jednoduše lidi, já bych to možná viděl spíš jako asi takovou jako menší ukázku téhletý hry. Doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud fakt tady bude nějaký obří totálně velký hype lajků, nebo prostě toho, abych to fakt jako natočil dál, tak jo, natočím když tak další pokračování, ale budu si muset to nějak jako asi naučit, nebo já nevím, protože zatím to teďko vůbec nedávám. Uvidíme se někdy příště a jo, zatím, čus.